stříbrných medailí profesora doktora Jana Janského a zlatých křížů třetí třídy. Zlatou medaili dostanou bezpříspěvkový dárci za 40 odběrů krve. Stříbrnou medailí budou oceněni ti dárci, kteří darovali svou krev nejméně 20krát, a zlatým křížem třetí třídy ti dárci, kteří darovali již 80krát. Všichni jste darovali to nejcennější, co člověk člověku může dát, svou krev. Děkuji vám jménem všech lidí, kterým se pomohli zachránit zdraví a někdy i život. Své díky vám dnes také přišli vyjádřit starosta města Prakatice, pan inženýr Martin Malý. A za oblastní spolek Českého červeného kříže předsedkyně oblastní výkonné rady inženýrka Sylvie Nenožďáková. Dnes bylo pozváno na ocenění stříbrnou medaili profesora doktora Jana Janského celkem 18 dárců krve, na ocenění zlatou medaili 19 dárců krve a zlatým křížem budou oceněni 3 dárci krve. Prosím předsedkyni oblastní výkonné rady paní Sylvie Nenožďákovou za poděkování. Je to velkým potěšením, že mohu poděkovat, protože si myslím, že to, co děláte, je velice záslužné, velice slušné, takové čestné. A mnozí z nás si to uvědomíme, co děláte. Vlastně, když stojíte na chodbě někde v nemocnici a čekáte, vlastně co lékaři někde na sále provádějí, vykonávají díky svému vzdělání nástrojům a technice, tak kdyby k tomu neměli nějaké dva pytlíčky krve, tak by vlastně veškeré jejich konání bylo zbytečné. Ať už nástroje mají ze zlata a mají třeba šestero doktorátů na všech možných prestižních univerzitách, tak skutečně kdyby neměli ty dva sáčky té obyčejné krve, tak by jejich konání bylo hodně bezpředmětné. No to si myslím, že vám přísluší velké poděkování. A to, co děláte, si zaslouží daleko, daleko větší prestižní ocenění, než si myslím, že dostáváte. Děkuji moc. Opět po roce se setkáváme v tomto krásném prostředí radničního sálu, který už něco pamatuje. Od roku 1570 tady stojí furt a stojí podobou obdobným účelům. A je využíván prostě pro ty nejkrásnější události, nejprestižnější události a sváteční události našeho města, samozřejmě společně s Národním domem. A chtěl bych říci, že jednou skutečně z touto důležitých událostí je to setkat se s vámi jednou za rok a z tohoto místa se vám dovolím poděkovat opět, tak jako to bylo loni a ty leta předtím, za to všechno, co děláte tím svým dárcovstvím, jak přispíváte k vrcholu humanity lidského pokolení. Koncem listopadu Český červený kříž v Prachaticích oceňoval bezpříspěvkové dárce krve. Já jsem si samozřejmě pozval před kameru ředitelku kanceláře prachatické. Vy máte zkušenosti z minulých let, ten letošní rok probíhal podle podobného scénáře.
Letošní rok byl hodně podobný těm loňským, co se týká třeba počtu oceňovaných dárců. Ten se nám tradičně drží okolo 20 stříbrných i 20 zlatých dárců. Zpravidla oceňujeme i několik držitelů Zlatého kříže třetí třídy za 80 odběrů a ti byli letos tři. A vy jste zmínila tři dárce, kteří obdrželi Zlatý kříž třetí třídy. 80 odběrů? Ano, 80 odběrů krve. To znamená, že třetí třída je i druhá třída, první třída, tam musí být kolik odběrů? Na Zlatý kříž druhé třídy je to 120 odběrů, na Zlatý kříž první třídy 160. Za vaše působení ředitelky oblastní kanceláře, setkala jste se se Zlatým křížem nebo se Zlatým křížem první třídy? Bohužel nesetkala, ale už máme několik dárců, kteří by pomalu aspirovali na Zlatý kříž druhé třídy. Ti lidé mají 100, 105, 106 odběrů. Takže se dočkáme. Já pevně doufám, že jo, i když ono dárcovství krve je limitováno věkem a vlastně, aby člověk dosáhl těch i 120 odběrů, tak to znamená aspoň 30 let aktivního dárcovství. Vy jste řekla, že je limitován věkem. A samozřejmě je limitován také zdravím, zdravotním stavem. Je to tak? Samozřejmě. Ten zdravotní stav musí být naprosto perfektní, úplně bez jakýkoliv problémů. Měl by, on každý dárce prochází lékařským vyšetřením před každým odběrem a je hodnoceno i to, jestli ten člověk nemá třeba sklony ke kolapsovým stavům, jestli už třeba někdy v minulosti omdlel a nemusí to mít vůbec souvislost s odběry krve. Letošní oceňování dárců krve proběhlo stejně jako v minulých letech, aspoň v těch nejbližších minulých letech v radničním sálu Prachatické, staré Prachatické radnice. Vy jste tam měli pozvaného starostu, ale také místo starostu letos. Ano, my vždycky zveme představitele města. V letošním roce to bylo trošku náročnější, protože se vlastně náš termín oceňování sešel se zasedáním rozpočtové komise. Nicméně pan starosta i pan místostarosta byli tak laskaví, že si uspůsobili svůj čas a dostavili se na naší akci. Kromě vás samozřejmě ještě tam byl jeden host. Ano, oceňování se zúčastnila předsedkyně oblastní výkonné rady paní inženýrka Silvie Janošťáková. Co si vzpomínám i z minulých let, tak jsou tam zástupci i pojišťoven. Je to tak? Ano, my už se spolupracujeme se zdravotními pojišťovnami, které mají různé programy pro oceňované dárce krve a některé využívají té příležitosti, že jim mohou vlastně svoje dárky předat rovnou při té akci. Dárci krve nedostanou pouze medaily, ale vždycky připravujeme i dárkový balíček. Zpravidla jde o výrobu ze sociálně terapeutických dílen a vlastně pro tyto dárky využíváme příspěvky jak měst, tak i jeho českého kraje i soukromých sponzorů.
Pak mají dárci ještě, kteří se účastní, mají ještě hudební dárek. Skupinu Cink zveme rádi, protože jejich vystoupení má vždycky vysokou kvalitu a připraví se ho přesně na míru té akci. Předpokládám, že tohle ocenění dárců probíhá každý rok. Každý rok také probíhají odběry. Vím, že v textové části jsem vyvěšoval harmonogram odběrů. V příštím roce začínají ty odběry kdy? Prachatický odběr bude 2. února, ale první odběry proběhnou už v lednu, a to 19. z Volar a 26. z Netolic a Zelhenic. Dárce krve zve přímo transfuzní oddělení, které jim najméno v termínu přibližně 14 dní před tím samotným odběrem posílá pozvánky poštou a následně my vypravujeme autobus na určené místo, kde si dárce nastoupí a pak je zase vezeme nazpátek. Tak vy jste teď zmínila dárce, kteří již darovali. Teď třeba dárci, kteří by chtěli poprvé darovat krev? Tam je v podstatě jediné omezení, a to věk 18 let a 50 kg váhy. Člověk by sebou měl mít občanský průkaz a průkazku zdravotní pojišťovny. Neměl by samozřejmě zapomenout se nasnídat a napít. A samotné lékařské vyšetření potom proběhne až na transfuzní stanici. Znamená to, že kontaktuje vás? Jak kdy? Někdy prvodárci kontaktují přímo mě, aby se zeptali na podmínky, kdy a kde mohou nastoupit, co všechno mají mít sebou. Někdy se dotazují přímo na transfuzní stanici a my se snažíme ty informace šířit i prostřednictvím médií na našich webových stránkách i pomocí sociální sítě. Držitelů Zlatého kříže 3. třídy, já zde vítám pana Milana Leška. Jana Šrámka.
Co mám říct lidem, před kterými se skládí? Já nikdy v životě jsem nenašel tolik odvahy, který dovolíte. Bohužel moje imunita mi to teda také nikdy nedovolila, takže všem vám přeji mnoho zdraví. Těm, kteří ještě budou dávat krev, tak jak ji dávali řadu let, nechť se jim daří a nechť ta krev je opravdu tou nejdůležitější tekutinou, kterou prostě my v životě potřebujeme. Takže všem na zdraví a děkuji. Už šla ty zvuky.